Všechny vás zdravím u dalšího videa se sekce Láska, vztahy, manželství. Dnes pro vás točím tento vstup z Bali podvečer, kdy se domnívám, že může být největší klid za ten den, což doufám, jezdí tu skútry, bučí tady kravičky, kohoutko krhá, takže budeme mít trošku zrůša, ale doufám, že mě bude slyšet dobře. Je velmi těžké najít čas, kdy je větší klid, protože je to tady docela takové, no žije to tady. Dneska bych se chtěl s vámi zamyslet na téma, co je to opravdová a pravá láska. Položili mi mladí lidé a já jsem zjistil, že vlastně málo kdy se nad tímto zamýšlíme a automaticky tak nějak čerpáme, nebo se domníváme, co je to pravá láska, čerpáme to z nějakých médií, knížek a podobně, romantických filmů, ale tam vidíme jenom lásku podanou jako sex, přitažlivost, vášeň. Zkrátka, všechno to tak jde do toho fyzična, ale o té opravdové lásce toho nezmoc není. A já jsem si uvědomil, že vlastně kniha knih, čili Bible, na toto odpověděla už hodně dávno. A apoštol Pavel, vedený Duchem Božím, napsal o lásce takovou ódu v 1. Korinským 13. kapitole a já bych vám z ní chtěl přečíst kousek od 4. verše a zamyslet se nad tím, jak Bible, nebo vlastně tedy Bůh, protože pochází od Boha, jak vidí Bůh tu lásku svýma očima, tu pravou lásku, co to tedy je. My lidé už to máme někdy často zkreslené tou kulturou, jak jsem už řekl. A já bych tedy začal číst od 4. verše a uvidíte sami, že v tomto máme asi trošku problém všichni. Takže pravá láska je trpělivá, je laskavá. Láska nezávidí. Láska se nevychloubá ani nepovyšuje. Není hrubá, nehledá svůj prospěch. Není vznětlivá, nepočítá křivdy. Není škodolibá, ale raduje se z pravdy. Všechno snáší, všemu věří. Vždycky doufá, všechno vydrží. Láska nikdy neskončí. Přemýšlel jsem, jestli se vůbec k tomu mám nějak vyjadřovat, protože by to mohlo tady tyto superlativa trošku zhodit, ale zkusím alespoň tak jenom porovnat, jak to máme my dnes a jak vlastně se tímto řídíme nebo neřídíme. Tak třeba láska je trpělivá. Já si myslím, že s tímto v dnešních vztazích jako bojuje hodně lidí. Protože ta trpělivost celkově v naší takzvané instantní společnosti, kdy jsme zvyklí, že všechno je hned a nejlépe už co nejdřív, tak to očekáváme i v té lásce. Prostě všechno musí klapat, všechno musí být hned dobré a když ne, tak tě vyměním, tamhle čeká druhý nebo druhá. Zkrátka máme s tou trpělivostí, bych řekl, hodně problém. Láska je laskavá. Taktéž si všímám, že když vidím, a nechci jako nikoho očerňovat, ale u mladých lidí hlavně, jak se k sobě chovají, no laskavosti v tom moc nevidí. Spíš takovou hrubost. Láska nezávidí. Tak to si myslím, že je problém českého národa jako celkově. Ta závist prostě je pro Čechy typická a že ho se přenáší do těch vztahů. Určitě není o tom pravá láska, abychom si snad a dokonce v partnerství záviděli. Láska se nevychloubá ani nepovyšuje. K tomu asi nemám co říct. Je to jednoznačně a jasně řečeno. Není hrubá, to už jsem naznačil. Řekl bych, že chování dnešních lidí a žel i u žen, i u mužů je prostě dost hrubé. Je to takové in, prostě drsňácky se chovat k partnerovi a myslet si, že každý je borec. Ale láska, pravá láska, není hrubá. Nehledá svůj prospěch. Když si čteme inzeráty, jakože si je občas čtu, hlavně teda u žen, muže moc nesleduji, ale věřím tomu, že to je na druhé straně, tak ty inzeráty jsou většinou podávány stylem, jako když kupujete něco, nebo když poptáváte. Hledám něco, co mě nějakým způsobem uspokojí a splní nějaké moje očekávání a nějaké představy, touhy. Takže ten druhý vlastně proto, aby nám nějak tak byl k našemu prospěchu. Ale čteme, že pravá láska nehledá svůj prospěch.
není vznětlivá. To bych řekl, že se týká právě té trpělivosti. Často bývají hádky někdy dost drsné, někdy žili to násilí, ale pravá láska, jak čteme, není vznětlivá. Nepočítá křivdy. Takže pravá láska by měla křivdy a vůbec takové zlo nějakým způsobem přejít a nepočítat to. Hlavně po prosbě a po odpuštění bychom neměli už na to dále myslet a počítat to a držet to v hlavě. Měli bychom to pustit. Slovo odpustit je vlastně odpustit. Takže bychom měli všechno, co řekneme, že jsme odpustili, tak bychom měli skutečně pustit. Samozřejmě tam to nějak emočně ještě někdy nás drží, není to tak snadné, ale měli bychom na to minimálně pracovat. Není škodolibá, ale raduje se z pravdy. Všechno snáší. Všemu věří. Vždycky doufá. Všechno vydrží. Láska nikdy neskončí. Tady bych se pozastavil snad jenom tím, že když vidíme dnes rozvody, rozchody, tahanice a podobně, tak to není pravá láska, protože čteme, že pravá láska nikdy neskončí a všechno vydrží. Takže tady bychom se měli asi všichni zamyslet nad tím, jak to máme nastaveno, zda vůbec se aspoň směřujeme k té pravé lásce, nebo je to právě o tom egu, o tom našem prospěchu a očekávání, naplnění nějakých našich tužeb a představ. Protože čteme láska nikdy, pravá láska nikdy neskončí. Nebudu už to dál komentovat, protože si myslím, že jsou to silná slova, je spíš potřeba nad nimi přemýšlet, každý sám za sebe. A já vřele doporučuji si nějaké zhruba aspoň pravidelných intervalech k tomuto sednout a s tím druhým partnerem, anebo i sám, protože tohle se netýká jenom partnerských vztahů, je to prostě pravá láska, která se samozřejmě může týkat sourozenecké lásky, vůbec rodinné, našemu bližnímu jako takovému, láska k bližnímu i v těch pracovních vztazích. Takže je dobré si to přečíst a zejména v těch partnerských, které doporučuji, a o tom je naše vlastně taková rubrika, zamýšlet se nad tím a srovnávat si, kde asi tak se nacházíme my a co můžeme udělat pro to, abychom se tomu přibližovali. A to je potřeba na tom pracovat. A jak jsme si už říkali o vztazích, to je práce na celý život.